Nacházíme se v prostorách, kde ve 13. století bylo pohřebiště Johanitů. Dnes tyto prostory jsou využívány pětním účelům, takže 28. října a 1. května každého roku se zde setkávají občané, aby si připomněli historické události. Nacházíme se v prostorách, které postavil pan Markvartis Havel z Lemberka se svojí manželkou svatou Zdislavou. Tady ve 13. století měli johanité potraviny, v 16. století tady byly suchy s pivem. Tyto prostory jsou mladší, ty jsou prostory ze 16. století. Tady je můžete vidět znak na Oprštorfu ze 16. století, který tady vybudoval zámek s obrovským pivovarem. Tady se uděluje při tom výročí návštěvy Karla IV. Se uděluje osobnost Československa, to si občané, zástupci města, zástupci spolku vybírají nějakého člověka, který si zaslouží být oceněn. Může to být za nějaký počin, nebo to může být za celoživotní dílo a při té příležitosti je právě tady městem oceněn. Takže je to hezká věc. Které jsou nalezeny všechny ostatky lidí, které byly nalezeny na Rejském hrobě. Zajímavost na této hrobce je, že tady a tam zádu jsou kříže křesťanské a tady je kříž johanický. Dobře. Před námi je nádherný objekt kříže od akademického malíře docenta Jaroslava Eduarda Dvořáka a značí místo nálezu dalšího unikátního objevu románského ostatkového kříže z 12. století. Ty kříže jsou vzácné tady tím, že v České republice jsou pouze dva. V Českém Dubu a jeden ve Vyšším Brodě, Závišův.